Strana 11, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte chybějící čísla. Tohle jsou příklady na dělení se zbytkem, jenže tady chybí dělenec a tady chybí dělitel. Jak na to? Kterým číslem vydělím 7, abych dostal podíl, čili výsledek 6 a ještě k zbytek 3. No, dělení pomáhá násobení tak to takhle máme ze 6 x 7 rovná se 42, ale to je málo, to bych zapomněl na ten zbytek. 42 plus 3 rovná se 45. Tak, 45 děleno 7, nejbližší nižší 42, 6 a kolik chybí do 45, 3. Jo, to by šlo. Tak, jedeme dál. Takže tady už vím, které číslo vydělím 5, abych dostal výsledek 4 a zbytek 2. 4x5 je 20 plus 2, 22. Ale tady chybí dělitel. Jakým číslem vydělím 42, abych dostal výsledek 5 se zbytkem 2? Já to zkusím, jako když tak v tomhle případě si dělení pomáhalo samo. Tak já to taky zkusím. 42 děleno 5, no 42 není v násobcích čísla 5, takže si najdu ten nejbližší nižší, jako kdybych to počítal normálně se zbytkem, to je 40. Děleno 5 rovná se 8, a do 42 mi chybí ty dvě a ty jsou tady. Jo, takhle se to dělá. Tak, B, 6x4, 24 plus 3, 27. 0 krát 5 rovná se 0 plus 4 rovná se 4. Jo, 4 děleno 5. Nejbližší nížší násobek je 0. 0 děleno 5 je 0, ale ty 4 se mi nesmí ztratit. 66 děleno 9. Takže zase si tadyhle zkusíme pomoci dělením. Nejbližší nížší násobek je 9, 66, 63. Takže 7. Jo, a 63 a do 66 chybějí 3. Jo, ono by se to dalo ještě udělat takhle, že od těch 66 bych si odečet 3, 63 a už a vydělil 9 a měl bych 7. Mhm. Tak, to je druhý postup, jak by se v tomhle případě mohlo použ postupovat. No ale to, to už záleží na vás, co vy použijete u C a D, takže chviličku si přerušte video, vypočítejte, já vám za chvíli ukážu řešení. Pro jistotu, když budeme ukazovat to řešení, 45, 22, 8, 27, 47, dobře. Tak a tady, takže výsledky c 10, 75, 9 a UD 16, 1, 3. Tak jste se zdokonalili v dělení se zbytkem? Já si myslím, že ano.